nového spoluhráče, jak se ti s ním hraje? Jasně. To bude těžký. Takže. Co můžu říct? Jaké jsou pocity po obavě? A to skvěle zavřel a Beci to ubránili, takže to není úplně největší sport. Takže... Jak hodnotíte váš výkon v základní skupině? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka, přesně tak. Je to tam! Hej, Gucci, tady na mě se dívejte! Nic moc, ale to prdělé otázky. Nejsem rozhovorný. Je to tam, kurva! To za toho říct, že je, že jsou dobrá ráda domady. Myslím, že narazíme buď na, nevím na koho. Jo, no, tak ty jsou oba dobrý, tak úžasný, skvělý, jako... Je to tam! To, co jsme chtěli. Přesně, chtěli jsme... Dobrý, znova, začnu znova. Jo, góly pěkný. Klasika, jako každý rozhovor, vždycky stejný. Jaký je to pro vás soupeř? Pro nás je to... Cítil jsi to třeba ráno v kostech? Hele, já jsem jako jinak cípanej, takže já cítím úplně něco jiného, ale... Dobrý, takže to ráno uděláme. Absolvovali jste základní skupinu, jak ji hodnotíte? Ale tak západní. Ve čtvrtfinále. Když jsem tě rozhodil, že taky, víš? A ty jsem to zapomněl? Ve čtvrtfinále. Já to neřeknu. Už tady jsem půl hodiny, já řekl jsem dvě věty. Ještě jsem tady. Kdybych to nedal, tak bych byl asi, já nevím už kde. Argentina je po nás dobrý soupeř. Já fakt nevím, co Argentina, to se zeptáš někoho jiného, zeptáš se tamhle strejdy potom. Jo, tak další otázka. A borce má, je to pěkná úplná, je to super. Další otázka, tohle nebudem říkat. Já ti taky vyspovídám, ne? A teď to otočíme, teď vzpomínám já, tak co? Tak to není moc otázka pro mě. Dobře se dávají.